Představuji vám projekt Prometheus, který má za cíl usnadnit školám vzdělávání. Projekt vytvořila společnost Dormer Pramet, která je výrobcem nástrojů pro třískové obrábění. Pracuje u nás více než 2000 lidí po celém světě. Specializujeme se na obrábění v oblasti železnic, opláštění a montáži letadel. Obrábíme také formy a zápustky. Věnujeme se těžkému obrábění, všeobecnému obrábění i obrábění při údržbách a renovacích. Projekt Prometheus je určen studentům a pedagogům středních a vysokých škol strojního zaměření. Cílem tohoto projektu je přiblížit studentům moderní, reálné podmínky v obrábění. Náš katalog se vám bude ve výuce hodit. Najdete v něm vybraný, případně i zvýhodněný sortiment a za každou sekcí na vás čekají všechny potřebné technické údaje. Kromě podpory výuky se podílíme i na několika dalších projektech, kde jsou naše nástroje klíčové pro obrábění dílů. Jedním z projektů jsou studentské závodní formule z technických univerzit v Praze, Liberci a Ostravě. Pořádáme pravidelné soutěže, do kterých se můžete zapojit a soutěžit tak o hodnotné ceny. Abyste si udělali o projektu reálný obrázek, jednou z našich soutěží bylo vyrobit jojo. Více informací k této a budoucím soutěžím se dozvíte prostřednictvím webových stránek www.prometheus.cz, kde o projektu průběžně informujeme. Neváhejte a přidejte se k nám!